double down, výborně. Jsme získali akci. Hele, uši, zkus náhodou, kdyby tenhle se chtěl pohnout, tak ho odpravit, děkuji. Nechce se pohnout. Možná, dává rozkazy zatím jenom. A jo, rozptyl má velký, no. Ale to je, mi nepřijde jako velká vzdálenost tohle zase. Ah, se to schytal. Dobrý, netrefil. To odpálí. No, trefil se. Ideální příležitost použít tohle. Team, let's do this. Let's do this. Dobrá, no a teď k tomu horšímu. Jak zabít tohle šmejda? 47% šance. Zvedneme si to. 77% šance. Výborně. Přesně na takovéhle situace jsem chtěl tu schopnost. Prostě ideální příležitost. Dobrá. Takže teďka už to víceméně dorazíme tím, že tebe zmasakrujeme. A dostanou všichni akci navíc. A ty to dodělej. No jo, uděláme to takhle. Fanda už se s tím nepáře. Fanda už se s tím odmítl párat. A jde prostě tvrdě po nich. Už jenom jeden? Jo, to je tady. Ten si tam schovává celý ten souboj. Tak, už je vezme bednu. Výborný. Ten zdrádal. Okay. Acer se vyléčí. Nic, postoupíme dál. Uši... Ne, kdo to je? Fanda? Fanda. Pojď si pro tohle. Tři náboje to má. Vidíš to. No to je krásný. To je konec, já jsem nestihl tu fialovou vzít a myslím, že ještě, že musím k tomu... No. To je zrada. Určitě, občas ty mi se končí tak... To je, občas ty mi se končí tak divně. Ale, co to je? Epic Impact Barrel, ok. A máme jednu bednu, dva, ok. Ja. Jedna epická, ale smash achievement. Jedna epická, dvě rare. Vedli jste si dobře, huku to nevypadalo. Fanda měl 13 killů. Dvě popravy. Acer, jeden kill, jednu popravu. Uši 6 killů. A to máš 5 kg jednu popravu. Hezky. Tak jo, 3 bedny. Fajn. Šance na kritický zásah, 5 evasion.
Kurně, už já ti to možná dám, ty bláho. Ne, to... Dáme to ušákové, nebo to dáme? To je Cook Armor, to by bylo spíš vhodný pro nějakýho i vojáka normálního. Už má spoustu možností, jak přebít. To zase jako úplně nepotřebuje. Abych to dal někomu... Vyleveloval někdo? Nikdo nevyleveloval vlastně, okej. Okay. Bych to dal někomu... Pepikovi říkám si, že bychom to dali s tím jeho... To bylo dobrý. A má nábojů dost zase na druhou stranu. Zase tolikrát nepřebíjí. Kolikrát až skončí akce. Hodilo by se to i Nikolovi s těma nábojema do té brokárny, jako to je docela slabota, i když teďka jsem hodně vynechával scouta, no. Má evasion a blitz, 50% šance, že získá akci navíc, což se mi docela líbí. Tak to asi necháme, hele už je, víš co. A ty už máš, a ty to máš vlastně, ty máš, teďka dostaneš lepší jenom, ok, dostaneš lepší. Tyhle z tý McKayle dáme tamto, dobrý, výborně, dáme to sniperům. Teď nežeru. Tak a našim supportům, ty máš lepší Steam Grenade, nebo nemáš? Máš 25 healing, tak dostaneš 40 healing, sice to vůbec nepoužívám, ale což. A Ace dostane ten druhej, 25 healing, tak výborně. Co tam bylo dalšího novýho? Helma, ty nemáš vůbec helmu, kámo. Dáme helmu normálně. Evasion Advanced Optics. Yep. Počkej, já nechci ale helmu on. Helmu off. Nik. Tak jo. A co tady dál? Vanguardi dostali nějakou novou srandu. Ejš, Vanda si to zaslouží docela. Co to bylo? Barrel. Jo, 20 damage a disrupt shots from this unit's build. A to je dobrý. A dáme ti to, hele. Tak jo. Krásný. Mise. Hotovo. Tam mizí. A poslední. A je. Tak jdem na to. Potřebujeme Gabe'a. Potřebujeme Sida, potřebujeme McKaylu a potřebujeme někoho do třetíce, což bude Pepik. Já teďka upřímně ale přemýšlím, že ti uši vezmu pár věcí a dám to McKayle. Oh, sorry. Protože to bude boss fight, takže to bude potřebovat. Nebo já ti to dám zpátky zase pak na vedlejší mise. Tak. A to je asi všechno, tyhle ty mají nějak to nejlepší, co můžou mít. Dobrá, no tak to bude švanda, hele. Sorry Tome, je tam Pepik. Má lepší skilly. No, a jdem na to, hoši. Traps. Okay. Trap set. Now we've just gotta wait. And hope that Ukon's as desperate for those canisters as I think he is. Dobrý, jak jsme chystali past. Mimochodem, zase to jenom mě, nebo... Jak na začátku bylo spousta různých těch videí, takových těch cutscene, že jo? Těch příběhových, tak v průběhu, jak to člověk hraje, tak ubyli. Se ta intenzita, nebo ta četnost jich zmenšila. Když tam není tolik, prostě už. Já o vlku a samozřejmě, že jo, ale... Go ahead, Alpha 2. Found a UIR truck full of medical canisters just north of MTEC. It says Nadroma Health Institute. No use to us, Alpha 2. Leave it and move on.
Control out. You're sure Ukon listens in on comms? Oh, I'm positive. Odposlouchává naši komunikaci Ukon. Nepřijde ti to? Je možná, jak jsme teďka hráli víc těch vedlejších misí, že... Proč mluví anglicky? Mzak. Excellent. Excellent. Proč je sniper v kanále? Měl by být sniper tamhle někde na vyšší pozici a v kanále být třeba ten s těžkým kulometem. Wow, dobrý. Ale jak mi to jde? Jsem to dobře udělal. Nechcete mu useknout ruce třeba? Nebo mu taky dorostou? Hlava mu doroste? Oh, what? I'm taking Ukon. Stand down. Wait, you're what? Okay. In this truck and driving away. Oh, no, you're not. Stop. Stop! I'm taking care of this my way. And what way is that? The backstabbing lunatic way? You want to be stupid? Go ahead. Shoot. V epiku asi tam nejseš. Ok, ruce mu dorůstají, dobrý. Just like we planned it. Corpser. Multiple attack types. Explosive damage will raise its leg shields. Explosive damage. Oh. That's a corpser. Buckle up. These things are nasty. But who's the bigger threat? It or Sid? Can't think about that now. Just target the corpser. Nechce to zjít někdo za mě? Okay. Wow. 4000. To má dobrý kryt docela. A je tady jenom jeden teda. Jsem myslel, že budou dva. OK. Jak jsme na tom tady? Jsou tady nějaký bedny mimochodem? Ne? Ne? Nic, žádný bedny? Tak. Dá se to pohybovat? Ne, to vypadá, že je svázaný nějak s tou děurou zemi. Počkej, takže co tam je? Large target. Máme plus 60% přesnost, když na něj střílíme. To je krásný. A obdržuje extra damage z explozí. Takže explozivní damage to chce dělat. No, Pepiku, jdeš na blízko. No to proč... To proč se tak zachoval, asi se dozvíme potom, no, po bitvě. Co? Nemáme zájem. Tak já potřebuji teďka ideálně přesunout všechny tak, aby měli dvě akce. A doprčit, takový kousíček, ale to vezmeme. Aha. A tady jsou tři, tady jsou dvě. Okay, now. Here we go. HP. Yep. Aha.
Jo, když to použijeme. Vystřelíme a když ten cíl má plný HPčka, plný zdraví, tak získáme 100% damage bonus. Pepik to pokryje takhle. Já vím, ale já nevím, co všechno přijde, víš? Takže si to radši ještě pošetřím. Ale ještě máš jednu šanci se napravit, holka, tak to zkus znova. A teď se trefí normálně, a jako sejmula ho úplně, tak to je fajn. A získala akci navíc, oho, to je docela dobrý. Já jsem měl přebít možná. A je drop. Ne, to oni vždycky jenom říkají. Co dělá ten šmejt? Oh! Takže, oh. Tomu se spustil flatliner, takže má 100% crit chance. A akorát je mi to prdplatný. Oh, wow. No. Yikes. Nevím, jestli mu to něco udělá. Jestli to někde odráželo ještě dál. Já na něj nemůžu ani zautočit. Počkej, můžu na něj zautočit vůbec? Na tu díru polož granát. To se pokusíme udělat se Sidem. Můžeme na něj střílet, ale já jsem chtěl zkusit, jestli můžu hodit ten granát. S ním. To vypadá, že tam asi nedoletí, co? To jsou nějaký divný odrazy. Zpátky, jasně, proč ne? Ale super ty odrazy. Oh. Takhle? A nic mu to neudělalo. Tak nic. Co tohle dorazit pro jednu akci? No jo, ale to by byla akce pro všechny ostatní... To už neudělám. To by byla akce pro všechny ostatní, ne pro něho. Ale teďka uděláme tohle. Teď se pohneme, jenže to spustí jeho Overwatch. Yikes. Ježiš, já můžu použít Intimidate. Má to cenu používat na jednoho Intimidate? Možná jo. Aha. Oh, teď ještě, ty jsi je v dosahu. A možná bude. OK. Nazdar fragment, mané. Jo, i že jemu už vystává jenom jedna akce. Počkej, ale on... Jo, on má ten toxic, to je v pohodě, to je dobrý.
on standby. Aspoň něco málo mu uděláme. Aspoň něco málo. Bude to do jiných úhlů? Oh, mini. Ten výbuch ho otevírá, ne? No. I'm getting real tired of looking over my shoulders. Whose side are you on? I told you I was taking care of things and you fucked it up. My head hurts too much for this bullshit. Focus on the corpser. Exterminate. I'm listening. Jo? OK. Jo, to je, aha, to je to, to je, jasně, to jsou HPčka toho krytu. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný, že by měl jenom 4000 HPček. Jako snídu radši někam trošku do krytu. Lokusti naběhli, jo, ona nemůže střílet odsaď? Nah. OK, tak nic. Jo, počkej, aha. Ona neměla pušku, dobrý. A... wow. To si dej radši pistol. 10%. Mám 100% šance s pistolí. Dobrý, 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 tady nikdo není, že jo? Výborně. Tak radši do krytu. Co já vím, co bude. Jak se otevře? To musíme normálně zabít, musíme to prostřílet, nebo... nějaký to trik. Žádný trik tam nevím. Tak jo, jdeme na to. Nebo bychom mohli jít sem teda. Spíš trošku dál. Dobrý. Příští kolo bude pravděpodobně přebíjecí asi. Doufám, že se mu neresetujou ty HPčka při každém krytu. Nechce se mi zabíhat takhle do rohu, ale uvidíme. Piku, ty máš až za kolo. No, to si nechám to explozivní, tohle to srandu. Tak pojďme střílet do něj. Ona ten granát taky hodila, co? Taky hodila, taky hodila. Ty máš granát, ale to je daleko. Tam nedohodíš. Možná počkat jedno kolo? S čím? Jo, jako, ne, to on se otevře, ale spíš jako, jestli se to nedá nějak urychlit, nebo něco. Jestli tam není, co je to on storage shot, šest. Jo, jenže on má plný zdraví, takže to je jedno, okej. Okay. Out of ammo, takže přebijeme, to byla poslední akce. A prostě rozstřílíme, co se dá dělat. Akorát přemýšlím, jestli si ho... pojď střílet dál. Přebijeme potom. Lucky streak. 40 crit chance, to musím využít, přebiju příští kolo. No, wow. Dobrý zásah. Oh. OK, první fáze ukončena, nastává druhá fáze.
Ono se to resetuje každý kolo. Shit. Dobrá. Jsem dělal chybu. Jsem chtěl udělat něco jiného. Chtěl vystřelit a pak až přebít. Přebil jsem. Ach jo. Někdo jde? Nebo co se děje? Boom. Joura. To je blbý, protože on nemá granát. Ten je mrtvej. Shit. Ten je otevřený teďka. Jsem za dvě akce. Jsem za jednu akci. A s tím, že jakmile se to otevře, tak hold tam hodíme granát. Jinak to neuděláme. Já nemám možnost, aby získal další akci. Ty jsi na tom docela bledě, holka, ty musíš jít sem asi. Co? Za dvě. Za tři. Za dvě. Já nemůžeš jít sem. No, dobrý. Bude lepší, když půjdeš víc do prostoru, než když se dáš ještě víc do rohu. A no, tak nic, no, tak to uděláme takhle, no. Dáme tam ještě Overwatch pro jistotu, co z toho vyleze, tak to sejmeme dvakrát. Pepik se mi přesune semlec. Může už ho, počkej, Pepik může hodit granát. Pepiku, co to hodit blíž, hodit granát a pak jít zpátky. A ty mi, pojď asi semlec, no. Ne, on tam prostě nedohodí. Ne. On to je asi jeden, si budu úplně u něj, ne? To mu nic neudělá. To nic nedělá. Hele, vyzkoušíme, Pepiku. Jo, teďka to dělá. A on to zaměřuje i. Teďka tady. Jseš pokusný králík. Nevadí ti to? No, teď to jde, okej. Okay. A dobrý. Tak jo. A poslední akce. Vystřelit nebo přebít? Hlavolam. Víš co, otevře se Joura, vyjdou tam nepřátelé, radši si přeby. Tak jo. Ne, z toho jdou hnusný šmejdi, ale. OK. Yep. A Pepiku? Pepiku, uhyb. Co mi to děláš? To já ne, to on. Jsem ready.
Musím... on má Overwatch taky? Ne. Můžeme zvednout, ale to je za dvě akce. Ona by se možná měla... Oni jsou to pohybový miny, no tak jako, když se nehne, tak to bude dobrý. Oh, nice. Dobrá, to je krásný. Ten je zase schovaný, takže teď mi to tak nějak víceméně jedno. Gabe tě zachrání, Pepiku. Nezachrání. Já to na něj nemůžu použít. Jak to? To mi nikdo neřekl. To je zrada. Pepiku, zdrhej. ideálně ne přes tu minu. Wow, ty když jsi zraněný, tak... Ty když jsi zraněný, tak nemůžeš tolik přehybat. Víš co? Trošku tě vyléčíme. To by ti mohlo možná pomoct s pohybem. Ne, nepomůže. Výborně. Ty kráso, okej. Ta jedna akce navíc by mu stejně nepomohla, jako to je minimum. Spíš bych potřeboval... od tebe... On má 100% zdraví. Jako fakt? No teď dá kritický zásah. Teď. No ty kráso, tak to mě... Hele, Pepik, to zvládne sem. Aniž by spustil minu. Ty si... Jsi přeby. No, tak to je krásný. On začíná dělat dvě naraz, aha. OK. Já si nestěžu. Prej boom. Boom. kam se ale tady schovám? Tady se nemám kam schovat úplně. Nejsem si úplně jistý, jestli tohle mi bude stačit. Tak půjdeme pro jistotu semhle. Tyjo, za tři? To je nějaký zpomalený, mám nějaký zpomalený ty jednotky. Shell shocked, ok, movement, jo, ty to perdoněj, holka. Pepik se musí hlavně někam, počkej, nemáš ještě akci? Nemáš, fakt, ok. Přes minu ne, Pepiku, prosím tě, přes minu to neber. Těž se na tři naraz. Vidíš to, kdybych o tom neviděl, tak třeba můžu dělat překvapenýho, teď už o tom vím, tak... Tak díky. Teď je otázka, co přijde první, jestli jeho útok nebo pohyb tohodle. To si nejsem úplně jistý. No nic, tak budeme střílet do něj. Kdyby náhodou. Ani nevím, kolik to dělá damage, ten jeho útok. On hraje první, dobrý. Okay. A, málo. Málo. To počkej, jak... O? Wej, on to schytal? Oh, počkej. Oh, fuck.
Takže to je do... to je potřeba nechat ty děury vybuchnout. Po večeře se koukám, že doktor končí první kapitolu. Druhý akt končíme. Okay. 3-4 kola, jo, výborný, super. To je výborný, jedno kolo. A ty máš, ty to máš samozřejmě, že jsi tak z pozice, že mi je to úplně předplatný, že? Tohle bych potřeboval zvednout, hoši. Chcete mi to tady pohlídat na chvilku? Já si tady skočím asi někam dopryč. No já tady nebudu to. My musíme jít pryč. Když půjdu sem, vezmu tohle, to je jedna akce, že? A druhá akce co? Vystřelím sem. Možná se nezabiju. A třetí akce bude co? Vystřelit sem? To nemůžu, protože tohle potřebuji, abych střílel na něho, že jo? Takže... to nepřipadá v úvahu. Všechny je nepozabijíme. Velmi pravděpodobně. Jako, za nejlepších okolností jeden mrtvej, druhý mrtvej, možná třetí mrtvej. A stěží. Možná napíchnout spíš. Jo, napíchnout by to šlo. Jedna akce, druhá akce napíchnout. A ten jeden zbyde. OK, tak hele, nebudeme zdrhat, protože já potřebuji mít tuhle zbraň otevřenou příští kolo na tohle. Zabít. Výborně. Ne, on má opportunity. Fuck off. Cípni ty sráči. I'd like that one back. Yep. Okay. Aspoň, že takhle. A co s tebou? Tak, Pepík se připraví. Tam bude mrskat asi granáty. Pepiku myslíš, že bys ho trefil? 28% šance, no, vystřelit můžeš. Jo, to šlo všude. To šlo všude, to nevadí. Ty máš dvě akce. A můžeme to zkusit. To ještě mi příští kolo granát, takže na něj můžeš taky frknout. 80%. Jo, není problém, hele. Dobrý. Jo, sit je dole. Ten vykřičník je tam kvůli tomu, že mě zase přeruší, anebo že chcípne. Nebo že je to, že jsem v té červené zóně.
Nějaký pocit, že mě zase přeruší, co? Jo, opportunity. Jo, jo, jo. It will immediately shoot when the unit moves too close. Jo, jo, jo. Okay, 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 okay. Už to vidím, už to vidím. Nemáme nějaký revive? Výborně. Jo. Jenže... Ah, fuck. To je mu platný. Protože oba útočí, když se pohne moc blízko. Si nebude to bolet, ale jenom trošku. Teď už by mě neměl, neměl, výborně. Teď je ale otázka, jak ho sejmout. Ona už nemá akci. OK. Já ho nezabiju. Fuck, já ho nezabiju prostě. Abych šel sem pro tu zbraň, ale... Ona ho zabije, ona už by ho mělo dorazit, ale ne? Už by ho to mělo dorazit. A Pepiku? Aha, jo. Hele? Odkaď to, no, odsaď to hodíš, jenže to jsou tři. Odsaď to nehodíš? Tady jsi moc v úhlu. Tady to hodíš, a to je daleko. Fuck. No tak to je blbé. Tak aspoň vystřel, hele. Dvakrát vystřelíš. Musíme furt dělat nějakou damage. Teď je otázka, jestli... já mu ještě napálím jednu. Protože ono to za stolik damage nedělá. Kolik tam, kolik mus bylo předtím? Nějakých 800 a nezabilo ho to, že jo? Hele, výborně. Dostaneme kolo navíc. Že on se zase schová, ne? Nebo neschová? Ne, mini. A schová se. Fuck, okay, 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 okay. Ty starý bouchly a je tady výsadek. No to je ne, to fuck. OK, jeden cípnul. Dobrý, jak to teďka uděláme? Ty nemáš granát. Ty nemáš granát. Ty máš granát. Ty ten granát asi docela použiješ. A já chci zabít tohle okamžitě, ten je hnusný. Takže takhle. Nepřemýšlím o tom. To měl cirka 550, to dává? 500? OK. To by dává, to by docela mohlo být. Oh. 24% šance, proč? Protože to je moc blízko. 17% moc blízko, 40%, že tam je překážka. OK. Vezmeme si akci navíc. Vezmeme si zbraň navíc. A schováme se. Tak. Jak ho zastřelit co nejlíp? Asi tady, co?
Má na, ježiš, on má jenom poslední, okej. Okay. Kýbou za ty dary. Přebíj si. A ty holka, pravděpodobně pojď. A ty tady možná zůstaň, hele. Ty si přebíj akorát. Že ona, ne, ona, jo, ona nemá granát aktivní. OK, nevadí. Jsme tak nějak rozhození. S tím, že Pepika bychom poslali semhle. Ty už běž, akce nezbyla, jsem mu chtěl vyléčit. OK. Přebít, fakt. Jo, hnedka před něj přímo. Ale ideální, jo. Nejlepší. Fuck off. Jak já se odsaď dostanu? Má fakt... Má ještě další granát? Ona má ještě další granát? Pepíku. Pepíku, ty granáty. Kurňa, já potřebuji vystřelit na něho. Ne, nemůžu vystřelit? To je docela nablízko, co to zbraň? Kdy můžu? Až tady můžu střílet? Fuck. Ona se... Jo, ona potřebuje dvě akce, aby se dostala do pryč. OK. Jdeme pryč. Jep. Problém je, že já když ten, tu zbraň odhodím, tak zmizí. To je ta největší prekérka. Ale jeden náboj asi využiju na tohohle šmejda, protože stejně buví, jestli se dostanu na blízko a ten dělá s tou brokovnicí tak nechutný pecky, že to radši využijeme takhle. Půjdeme sem. Vystřelíme. Pepik to tam taky bude sypat. Možná by tam mohl hodit tu výbušnou tu. Když vlastně to je na mrtvolu, když zemře, ne? Tam blbnu. Nemůžu střílet na tohle? Místo to tý obludy? No hurá. Jo, má tři, ale nejsou rovnoměrně, jsou trošku na šikmo. Hele Pepiku, čas pro tvůj granát. Okej. Okay. Hele, výborně, tady se trefíme, až na to, že na to nemám akci. Tady se trefím, to budu moct použít. Ne, Pepik má granát na cooldownu. Pepiko, a já jsem použil tu střelu. Díky za follow, kdo to je? Durex. Durex, vítej, díky. Do
To by mohl dostat dvojnásob, ne tohle? A kdo ví. Jedna akce. Druhá akce. Ty otázky si vás chci... Dávat až takhle, no ono bude střet přes něj, co? Asi možná. Nemůžeš na tohle? Jak to, že nemůžeš na to? To je škoda. To nic? No ona bude fakt střet přes něj, co? I když měla by střílet nahoru, tak uvidíme. Uvidíme. Kamže to střílíme? Semhle střílíme, okej. Minus 43. Obstrukci? Pepiku, je menší šance, že to schytáš. Dobrý. Akorát Pepik nebude střílet na Crane, ale na tohle šmejda, protože asi nejsem, ale prdlej, asi nejsem jistý, jestli to schytá. Tak mu zkusí pomoct trošku. Bude málo. Ne, možná jo. Možná to bude stačit. Ale dobrý, tak nic. Jo, počkej, ta čára... fuck. Ona neznačí ten granátomet. Ale značí tu moji zbraň, kterou teďka aktuálně můžu používat. Tak nic, tak použijeme hromadný heal. Nepoužijeme hromadný heal. Nepotřebujeme hromadný heal. Použijeme normální heal. Dobrý. Okej. Okay. Jdu se na prd. To docela jo. Střílet na to, anebo střílet na tohle šmejda? Ne, vystřelíme na to. Tam doufám, že ho to zabije. Tam by měl dostat dva zásahy naraz. Aha, ono ho je, jo. Ono to je postupně a ten jeden ho šoupnul ještě blíž k nám. Jej. Teď je to velmi hnusný a Sid dostane záhul. Ty král! What the fuck? Takže já jsem teďka s tímhle pitomým granátometem velmi nepoužitelný. Velmi nepoužitelný. A ještě si počkám s tou akcí, protože tady... ...492 by ho to mělo sejmout, ne? Jestli to dává za 5 kilo teda v tom případě. Tak mi pojď... Jo, to je přes minu, to není dobrý. Tak pojď sem. To normálně, já to zahazuju tohle. Já to zahazuju. Ještě to můžu vzít. Počkej, teď to můžu vzít, to je zajímavý. Tak příští kole si to zmizí, protože přísahám bohu, že na té minulý mapě mi ta zbraň zmizela. Radši do něj střel. Oba je dobrý. Ale tady využiju na něj tohle. Teďka mu to teda nic moc neudělá, ale postupně ho to bude léčit. Uh,
A... Ale nevystřelím. Já pro jistotu dám ten Overwatch sem. A... Hmm. Nezabilo to. 300 to dalo, ne? Nebo kolik to bylo? Že 492 mělo, má 192, takže 300. Zbraně tam furt je? OK. Schová se? Neschová se. A ještě, že jsem dal ten Overwatch. No, ty přistáli přímo v míně. Škoda. OK. OK, zbraň tady furt je, ale já ji stejně nemůžu použít, protože střílím už nahoru, takže to je jedno. Počkej, s tebou počkáme, s tebou zatím to nechci moc řešit. Ty chcípneš, to je jasný, ale s tímhle to je horší. Takže jsem hlec. No jo, já bych se potřeboval schovat někam, jako schovat úplně, takže jsem hlec. Oh, přes minu, není dobrý. Takže to vezmeme tudy. Můžeme na něj vystřelit? Jednou vystřelíme a pak zajdeme za roh? Ne. Nebo se netrefíme? A zajdeme za roh? Jo, a tyhle jsou úplně v háji, ale totál v háji. Dvě akce? OK. Tak si jednou vystřel, Pepiku. To byl krásný zásah. To rozhodně stálo za to. A ona potřebuje kolik akcí? Jednu akci, aby šla do bezpečí. Ale potřebuje si přebít. Nemáš přebíjecí? Nemáš. OK. Tak jednou vystřel. Má šanci na kritický zásah. Tak vystřel ještě jednou, přeběž potom. No a tobě nezbývá asi nic jiného než střílet. Přebít. A střílet. Je to zasáhlo, Pepiku, ty jsi tam nějak blbě hnul, hele. Jako fakt? Tam mi naho... Ne. Těch granátníků tady začíná být nějak moc, na můj vkus. Uvidíme, co se stane, když to s Gabem dorazíme. Headshot. Nice. A legendary rigid bolt. Rigid bolt? Rigid bolt? Ooh. Broken hand, broken heart. Achievement. Nice.
Ty vole, já ti snad zatleskám. I trust you have better news this time, Diaz. We had Ukon. And then your man tried to escape with him. And where is Major Redburn now? Detained. Unfortunate. But you've cornered Ukon once. You can do it again. As for Major Redburn, the penalty for treason is death. I leave the method to you. Ooh. Ale ten důvod nám sdělte. Get any answers from your tyrant, buddy? Just more questions. As goddamn usual. What did you want with Ukon? Schválně, jestli bude nedostupný pro mise. Fine. Right in there then. Má nějaký nevyřízený osobní účty s ním. Co? Nebo mu někoho unesl. V tom bude nějaká rodina. Ha, a nikdo nám nevylevloval. Jak nešťastné. OK. No tak to bylo krásný.